Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Dobrý večer. Na úvod jeden takový fun fact. Soňa není jméno, ale zkratka. Znamená super obří ňadra. Začínají úplně debilní zprávy. Vítejte. Pokud vás zajímá, koho lajkují vaše děti, zpozorněte. Česká YouTube scéna má totiž další skandál. 22-letý youtuber Ondra Vlček totiž čelí kritice za to, že měl 13-letou přítelkyni. Na detaily si musíme počkat. Podrobnosti očekáváme zhruba za 20 let v exkluzivním dokumentu Living YouTube Land. Američtí vědci vyvrací oblíbený mýtus o hloupých blondýnách. Dokonce tvrdí, že blondýny jsou v oblasti kognitivních funkcí lépe co to je za slova? To snad ani neexistuje tohleto. Jedeme dál. Radek Kašpárek, porotce televizní reality show Masterchef, která hledá kuchařské talenty, musel vyhledat lékaře kvůli svým silným bolestem břicha. Jednou z možných příčin může být fakt, že jeho soutěžící asi zase tak talentovaní nebudou. Češi za loňský rok poprvé překonali hranici 1 miliardy korun v platbách kartou. Podle ekonomů by mohly bezhotovostní platby v budoucnu zcela nahradit mince a bankovky. Většina lidí tuto zprávu přijala bez větších emocí. V peněžence mají hovno už teď, takže se pro ně z praktického hlediska vůbec nic nezmění. Na Vysočině tento měsíc vyšetřují už druhý případ, kdy myslivec zastřelil psa přímo před očima majitele. Střelec už se doznal, že ze zbraně pálil na něco malého. Rádi bychom proto vyzvali všechny myslivce, kteří nás teď sledují. Až budete zase chtít střílet na něco malého, ať je to prosím váš mozek. A to je všechno. Úplně debilní zprávy končí. Dál už musíte být za debily sami. Ale nebojte se, zítra vám ukážeme, že nejste jediný.